Ahoj, já vás zdravím u posledního vlogu z mých svatebních příprav. Tohleto video bylo natáčeno ještě před mojí svatbou a zahrnuje mix všeho, co jsem dělala. Uvidíte, jak jsem začala cvičit naši 8týdenní výzvu Cvičím pro sebe. Určitě tam uvidíte nějaké věci, co jsem dělala během dne. Uvidíte tam, jak jsme s naším fotografem se byli podívat na naše svatební místo a poslední zkoušku svatebních šatů, zkoušku líčení, zkoušku účesu a zkoušku sukínek pro moje družičky. Já teďka takhle donahrávám tohle intro k tomhle videu, protože jsem zjistila, že to nemá moc hlavu a patu, tak jsem vás takhle jenom chtěla ještě přivítat a doufám, že si tohle video užijete a že vám to trochu vnese takové svatební atmosféry do vašeho života a do vašeho třeba dne nebo vám to přinese nějaké tipy a inspiraci pro vaši svatbu nebo váš nějaký rituál. Tak jo, mějte se krásně a jdeme na video. Krásné dobré ráno, vítám vás u nového vlogu a tohle to bude vlog z mýho prvního týdne, kdy cvičím můj program Cvičím pro sebe. Jedu podle z tohohle mýho e-booku, který jsem vytvořila, nejen teda pro sebe, ale i pro vás, já už jsem ho jednou odcvičila. A rozhodla jsem se, že bych chtěla takhle sdílet ten týden toho prvního cvičení, teda první týden toho cvičení, protože asi víte, tak já se budu vdávat a snažím se trošku nějak vyladit do svatebních šatů, to je pro mě to taková spíš výzva hubnu do svatebních šatů. Samozřejmě je to jako sranda, ale přijde mi to jako super motivace. A tak jsem se rozhodla, že bych vám tady chtěla natáčet nějaké moje postřehy, jak se mi třeba cvičení daří, co třeba k tomu jim, nějaké třeba tipy a triky pro vás, co můžete dělat k tomu, abyste podpořili ten váš zdravý životní styl. A dneska tady máme první den, dneska je pondělí dopoledne, ne ráno, dopoledne. A já jsem se právě rozhodla, že bych chtěla cvičit dopoledne, protože abych to měla za sebou, abych prostě to na to celý den nemusela myslet, že ještě dneska musím cvičit, tak abych to měla hotový, tak chci právě cvičit předtím, než půjdu do práce, nebo předtím, než mám nějaký schůzky, kafička a tyhle ty věci. Takže já se jdu na to vrhnout a pro dnešní den teda máme takový lehký začátek. Nemáme tam žádné vybavení, to znamená, nebudete dneska potřebovat žádné činky ani odporová gumu, takže mám jenom podložka, oblečení, boty a časováč a e-book a nebo video, které najdete na mém webu. A já se jdu teda trochu rozcvičit, ať mě zítra nic nebolí po tom cvičení. A taky jsem si udělala včera fotky před vlastně tím cvičením, to znamená fotku ze předu, z boku, ze zadu. A ještě si musím změřit míry. To mi připomíná, že nemám krejčovský metr. Tak já si ještě změřím míry, jak to tak bývá. A jdu teda se vrhnout na první trénink. Doufám, že se se mnou zapojíte, že to nebudete odkládat a že v tom budete se mnou, protože si myslím, že společná motivace a společná podpora je to nejlepší, co můžeme udělat pro nás, aby nás to všechny bavilo, aby jsme to hlavně vydrželi a udělali něco pro své zdraví a změnili třeba trochu životní styl. Tak jo, jdem cvičit. Tak pro dnešní snídaní je to takovýhle rychlý smoothie a je to jenom jahody z lesní jahody z zahrádky a mango. A oranžový smoothie jsme pro mě ještě neměli, takže to je taková rychlovka, protože dneska nestíhám. Na oběd teďka ráda chodím do salátovny u Slepé mrkvičky. Najdete ji na ulici Milady Horákové na Letné na Praze 7 a určitě tady doporučuji si dát červenou řepu s kozím sýrem a ořechama. Je to opravdu výborné.
Poté jsem se stavila v nově otevřeném obchodu Kinoko, které je na Štrosmajerově náměstí, opět na Praze 7. Je to nově otevřený obchod právě s oblečením na jógu a celkově na sport. Mají obrovskou škálu materiálů, barev a střihů. Myslím si, že si vyberete určitě každá. Mají to opravdu moc příjemný. A hlavně i ta cena je velmi dostupná. Myslím si, že legíny byly okolo 1000 korun, podprsenka asi 800, teďka přesně netuším, ale ty materiály opravdu stojí za to. Já teďka tenhle ten set, který na mě vidíte, růžovo-béžovej, nosím podle mě každý druhý cvičení a mám ho teďka půl roku a krásně drží a ten materiál je naprosto, naprosto příjemný. Zkoušela jsem ještě tyhle šedé legínky, nakonec jsem si vzala ty předchozí béžové, ale i tyhle šedé jsou moc krásný a jsou moc krásné a myslím si, že se tam pro ně ještě vrátím, protože dělají krásný zadek a zužují trošku nožky. Dobré ráno, dneska je pátek a my jedeme na snídaní do Tlustárny, do Holešovic. A potom mám dneska hezký den, protože máme se ségrou zkoušku make-upu. Doufám, že vám uděláme nějaké svatební líčení na video a potom jedu na zkoušku účesu, takže se můžete těšit. Šli jsme do toustárny do Holešovic, dali jsme si výborný toast a kávu. Je to taková malinká pekárna, kam se pár lidí posadí a je to takovej hezký start nového dne. Já tohle z toho místo mám moc ráda. Je to takovej, nechci říct old school, ale prostě sem chodím už nějakou dobu a je to tady pořád stejné, to takový můj rituál. Peťa si dal takovýhle kousek pici, byl to spíš taková sváča a tady už vidíte můj toast, takhle jenom se salátem, s majonézou. A pak jsem přijela k ségře, která mi zkoušela svatební líčení a myslím si, že se to povedlo. To obočí mám trošku tmavší, ale to já, se světlíme. Já mám svatební líčení, co tam mám, řekni mi. Máš tam primer od Fenty, make-up od MACu, pudru od Catrice, stíny máš od Urban Decay, obočí taky od MACu, řesenku od Too Faced, trtinku od Anya Cosmetics. Podporujem soukromé značky. No. Je to svatební líčení, to obočí je teda silnější. Ale to je hezčí. Moc hezký. Mamka je taky namalovaná, tak všechno jsem to dělala já, prosím. Jednou v životě jsem dostala k narozeninám to, nějaký kurz, ty vole, a všichni mi to od té doby, to bylo někam na internetu. To vystřihnu. Dorazili jsme k Monči, k mojí kadeřnici a přemýšlíme, co uděláme s mýma nově narostlýma dlouhýma vlasama. Já bych je ideálně chtěla jenom trošku nakulmovat, takže jsme je nakulmovali, nechali jsme je pinetkama trošku vychladnout, aby mi to co nejdéle drželo a vznikl mi z toho takovejhle turban, ten jsem pak opravdu měla celý dopoledne na naší svatbě a tady už vidíte rozpuštěný vlasy, ta kytička ve vlasech je jenom orientační. Měla jsem, nebo budu mít, normálně věneček z heřmánku. Tohle to byla jenom umělá kytka, abychom si to uměli představit, jak to bude vypadat. Tady vypadám trošku hodně jako víla, ale myslím si, že ty vlny se moc povedly. Pak jsem je měla i na svatbě opravdu takhle krásný a za mě to byl úplně jednoduchý svatební účes. Já jsem nechtěla nic složitýho, protože v jednoduchosti je krása. Poté jsme měli sraz s mým kamarádem z Gimplu, s Viktorem, který je profesionální tanečník standardních tanců a i latiny. A já jsem ho poprosila, jestli by nám trošku neukázal nějaké základní kroky k rumbě, protože přece jenom taneční už jsou trošku dál za náma, moc jsme si toho nepamatovali. Takže jsme měli takovou soukromou doučovací hodinu, kdy jsme si zkusili náš svatební tanec. Vybrali jsme si písničku Shallow od Lady Gaga z filmu Star Wars Born, protože to byl první film, který jsme spolu viděli, takže takový oho, hodně tematický. A tady můžete vidět pár našich kroků, jak jsme tancovali a myslím si, že i na svatbě se nám to moc povedlo a že máme takovou hezkou vzpomínku.
Posledních pár dní jsme ještě se byli podívat na naše svatební místo. Byla jsem si vyzkoušet, jestli se v mých svatebních botech nezabořím do trávy, ale naštěstí dobrý, mám široký podpatek. Byli jsme tady a bylo krásný počasí. Byli jsme se tady podívat s naším fotografem Honzíkem, který nám udělal ty nádherné fotky. Dali jsme si tady kávu, odpočinuli jsme si a pak jsme ještě zamířili do Descartes Woodu, kde nám vyřezávali naše přáníčka pro naše rodiče, prarodiče a bylo to takové poděkování za to, jak nás vychovali a co všechno pro nás udělali. Musím teda říct pěkně, že slzičky byly a že to byl opravdu nádherný dárek. Vyzvedli jsme si taky naše balónky, tady můžete vidět i naše potácky pod prstýnky a naše album, kde my jsme měli Instax a svatebčané se nám pak podepisovali do našeho alba, lepili tam k tomu fotky a psali různá přáníčka. Uvnitř normálně je bílý papír, kam se dá psát a lepit, takže si s tím můžou opravdu vyhrát. Tady dávám na ně kontakt, pokud byste měli zájem, tak mají i e-shop a můžete jim napsat. Poté jsme byli s Honzíkem fotografem koukat na naše místo, kde bychom mohli fotit svatební fotky. Je to vlastně kousek od našeho penzionu, kde jsme se brali. A tady už vidíte sukně pro družičky, které byly v přípravě. Naposledy jsem si šla vyzkoušet ještě moje svatební šaty od úžasné Péti, která má ateliér na Praze 6. Jmenuje se Petite Fashion a tyhle ty šaty byly opravdu nádherný, teda pořád jsou, já jsem si teda jenom půjčovala, padly mi jako ulité a měla jsem k ním takovouhle krásnou odepínací vlečku, měla jsem holá záda, pouze jsem tam měla takové kytičky a připadala jsem si potom ve finále opravdu jako víla. Ty šaty byly nádherný, vydržela jsem v nich celou svatbu a byly opravdu, opravdu, opravdu krásný. Vlečka byla taky super, když mě štvala, tak jsem si ji jenom odepla a moc krát děkuju všem za sdílení a pomoc při svatbě. Thank you.